Zastavím u jedno natáčení u jednoho filmu, a sice u natáčení filmu Dědictví, aneb kurva hoši Guten Tag. Film s náma točila, jak jistě víte, režisérka Věra Chytilová. Velmi konfliktní režisérka. My jsme se s kamarádili už první den, protože jsem mi říkal, o vás se říká, paní režisérko, že škrtíte herce a vy jste zatím srandovní tetina. A ona říká, kdo vám to říkal, prosím vás. Já říkám, to mě nikdo neříkal, se stačí dívat, jak jednáte, ne? No to jsem ještě nevěděla, od té doby jsme byli kamarádi. A vždycky, když jsme skončili natáčení, tak jsme jeli do takové cukrárny naproti hotelu brněnskému, který se jmenoval Ampone, a tam měli spousta zmrzlin. A ona měla hrozně a má hrozně ráda zmrzlinu a tak si objednávala. Objednala si a říká, jednu astružinovou, jednu vanilkovou, jednu čokoládovou, jednu karamelovou, jednu stáčatelu, jednu bavkovou. No prostě namenovala toho strašně, teď ti to dali na ten talíř a já to zaplatil. Ale to by mě samozřejmě tak nevadilo, že jo? Já jsem to platil rád, pán má platit dámě. Mě štvalo to, co bylo potom. Ona si to přinesla ke stolu a začala frflat. Říkala, to vůbec není ostružinová to. Má tak otřesnou chuť. Brák ze švestek nebo z čeho. Bo tady tohleto čokoládová, to je z nějaký náhražky nebo z čeho. To je tak příšerný. Říkám, co je příšerný, Věro, je to tvoje frflání, já už to nebudu poslouchat, mě to nebaví, já toto furt ještě platím. Aby ses neposral. Já jsem říkal, ne, mě to nevadí, že to platím, prosím, že to je jedno. Ale mě rozčiluje to tvoje frflání, proč pořád o tom musíš vyplánit? Já si budu vykládat, co budu chtít. Tak já jsem říkal, já si budu taky dělat, co budu chtít. A už mě ruply nervy a vzal jsem ten talíř a plesknul jsem mi ty zmrzliny na ten stůl. A to jsem neměl dělat. Ona se urazila a říká, teda to jsi mě neměla, on mi to připlesknul na stůl. No viděli jste to, to teďka připlesknutý všecko na stůl. Říkám, a běž si koupit sama a svoji zmrzlinu. To víš, že si koupím. A šla k tomu pultu a říká, jeden kopeček vanilkové.